točíme. A točí hlava. Tady je. Slyší dom. A točíme. A točíme, jo. Na. No to ještě. Pojď. Charliku. Tam. A ospička. Jo. A sem. A jo. Tady tak. A točíme. A pojď. Pojď sem. Hoditkové. A běží. Pojď. Tady je. Tady je. A kůličko. Tady je. To je moje. Takže mi ho zlomíš jako předtím. Ty zatáčíš jenom mě snad, Ryňo. No.